Proč jsem přijal pozvání, tak zaprvé mě to šokovalo, myslel jsem si nejdřív, že to byl for, když mě volali poprvé a pak, když jsem viděl to téma, tak sex podle Feng Shui, tak mě to připadlo tak bláznivý, že jsem na to kejfnul. Tak teďka momentálně nic nenapadá teda, jako já spíš takový respekt budu mít, protože jsem udělal profil si pro sebe, takže moc dobře vím, co je to za pána, takže se budu držet hodně zpátky. Hrozně nervózně.